Posloucháte Bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení a milí posluchači, dnes máme pátek 17.9.2021. Na vás čekají zprávy a ty budou vypadat následovně. Nejdříve si dáme úvodník, poté několik zpráv z domova i ze zahraničí a následně přejdeme na výběr ze svodky od Boženy Weitingerové. Tak tedy zhruba budou zprávy vypadat. Nejdříve tedy úvodník u nás v Kocourkově. A přece se točí. Dnes už naštěstí nejde o to, zda je planeta Země placatá a slunce se točí kolem ní, ale o, dalo by se říci, banální záležitost. O co tedy jde? O protilátky. Jenomže zatímco naši slovutní odborníci mají jasno ve všech protilátkách na ostatní virová a bakteriální onemocnění, na protilátkách na COVID-19 se jaksi nemohou shodnout. Není prý stanovená hranice pro tyto protilátky, protože nebyla ustanovena jakási norma, která by zaručovala, že se jedná o skutečnou a zaručující výši obrany lidského organismu proti covidu. Nikdo ji nestanovil. Lépe řečeno, v zahraničí není zájem cokoliv stanovovat, kromě procent pro očkovanosti experimentálními jedy v klinické studii, takže i v naší kotlině se raději odkládá jakékoliv pozitivní řešení na to, že by se vydal verdikt. A navíc, aby nebylo jasné, jak jsou tyto údajné v uvozovkách vakcíny účinné, nebudeme testovat v uvozovkách očkované. Přece jsme jim slíbili normální život. Proč bychom jim navíc platili jednoduchý test na IgG protilátky a otravovali jim život návštěvou laboratoře a komplikovali si zároveň život individuálním přístupem a inovativním řešením odlišným od trendu Evropské unie? Pak by bylo totiž možné srovnávat, nakolik vytvořila jedovatá vakcína v organismu protilátek. Zda se vůbec může tato výše srovnávat s přirozenou imunitou vzniklou proděláním nemoci COVID-19. Dle indicií, které mám, to srovnatelné není. A to ve prospěch přirozeně nabyvších protilátek. A to je ten kámen úrazu. Raději budete ze sebe dělat blbce. Podotýkám, že z přesvědčení vzniklého přirozenou cestou bakšiše za služby do kapsy, než abyste připustili, že na Pána Boha, tedy na přírodu, nemáte a ani mít nebudete. Víc pokory, rádcové, nebo dopadnete stejně jako vaši předchůdci v pohádce Pyšná princezna. Už aby to bylo. Konec konců i v Kocourkově jsou žaláře. Blíží se volby, konflikty eskalují. Podíváme se do sněmovny. Volný ve sněmovně obsadil řečnický pultík. Budu tu, dokud mě policie nevyvede, prohlásil. Opět podotýkám já. Nezařazený poslanec Lubomír Volný se v pátek odpoledne v dolní komoře snaží zablokovat hlasování o odvolání radní České televize Hany Lipovské z funkce. U řečnického pultíku prohlásil, že tam bude sedět nebo stát, dokud ho policie nevyvede. Sněmovna poté vypnula přímý videopřenos z jednání. Cituji, budu tu sedět nebo stát, dokud mě policie nevyvede, prohlásil Volný v dolní komoře. Na konci svého proslovu odmítl místo opustit. Vyzývám vás, uvolněte řečniště, víte, že to sem nepatří, prohlásil předseda sněmovny Radek Vondráček. Neuposlechli jste, vykazuji vás až do konce jednacího dne. Přerušuji jednání na 15 minut, dokud si s panem Volným neporadí policie, řekl v zápětí. Zákonodárci si
dopoledne odhlasovali, že budou moci mluvit jednotliví řečníci pouze dvakrát po dobu 10 minut. Volný spolu s Marianem Bojkem ještě před 14. hodinou, kdy v pátek obvykle končí jednání, mluvili dohromady zhruba 40 minut. Následně si ale poslanci odhlasovali, že budou o odvolání Lipovské hlasovat i po 14. hodině. Poté Volný opakovaně neúspěšně zpochybňoval vedení schůze ze strany předsedy sněmovny Radka Vondráčka, následně obvinil Piráty, že mu poškodili hlasovací zařízení a odmítal hlasovat z jiného místa. Cituji, nebudu sahat na žádnou zástrčku, tedy na přihlášení hlasování, ve které by mohl být COVID-19, prohlásil za tlumeného smíchu přítomných. Právě Volný ve sněmovně dlouhodobě odmítá dodržování základních protiepidemických opatření, jako je například nošení roušek, což všichni víme samozřejmě. Ano, takhle vypadá a jedná guru vlastenecké scény, který dělá ostudu této scéně a navíc opravdu velmi lituji paní Hanu Lipovskou, že se dala s takovýmto násilníkem do jedné kupy. V další zprávě se podíváme do nemocnice, na našeho současného prezidenta a zároveň na ex-prezidenta, který nemocnici již opustil. Václav Klaus, 80 let, opustil nemocnici, tlak se mu zlepšil. Za Zemanem dorazila manželka s dcerou. Bývalého prezidenta Václava Klause pustili v pátek dopoledne z ústřední vojenské nemocnice. Péče lékařů byl kvůli vysokému tlaku od úterý. Klaus nemocnici opustil s úsměvem. Novinářům řekl, že se cítí dobře. Úřadující prezident Miloš Zeman, který je podle posledních vyšetření dehydratovaný a vyčerpaný v péči lékařů, ve Střešovicích zatím zůstává. Pátek ráno za ním do nemocnice dorazila manželka Ivana s dcerou Kateřinou, krátce předtím i kancléř Vratislav Mynář. V další zprávě se podíváme do Ruska, protože do státní dumy začaly probíhat volby. Ruský online volební systém trpí DDoS útokem přicházejícím z amerických a ukrajinských IP adres. Ruský systém online hlasování utrpěl 17. září útoky typu Denial of Service, tedy DDoS, pocházející z IP adres registrovaných v USA, Německu a na Ukrajině, uvedlo to ruské ministerstvo digitálního rozvoje, komunikace a masmédií. Útoky přišly, když v Rusku začaly osobní a online volby do státní dumy. Ministerstvo uvedlo, že útoky zaměřily na autentizační systém, ale tyto neovlivnily jeho provoz. A ještě se podíváme na něco, co nás všechny pálí, a sice na plyn. Šéf Gazpromu ceny plynu v Evropě mohou brzy stanovit další rekordy. Ceny plynu v Evropě mohou v nejbližší době stanovit nové rekordy, myslí si šéf ruského Gazpromu Alexej Miller. Podle jeho slov v podzemních plynojemech v Evropě je vážný nedostatek plynu. Tato situace se odráží samozřejmě i na cenách a vidíme, že ceny v Evropě už překonaly všechny možné rekordy a možná i v nejbližší době stanoví nové, řekl Miller ve svém projevu na ročním shromáždění Mezinárodního obchodního kongresu. Ceny plynu na evropském trhu futures podle indexu nizozemského TTF dosáhly 15. září rekordních 963,9 $ za 1 000 kubíků. Zaostávání v naplnění podzemních plynojemů v Evropě se už nedá dohnat. Evropa vstoupí do podzemního a zimního období s deficitem v podzemních plynojemech. Otázka jenom je, jaký bude objem. Gazprom je nejekologičtější ropnou a plynárenskou společností světa a plánuje si tuto pozici udržet, řekl šéf společnosti.
Vážení, dostali jsme se do části, kde na nás čeká svodka od Boženy Weitingerové, která je ze čtvrtka z 16.9.2021 z nočních hodin. A máme tady první zprávu. Velká Británie, USA a Austrálie vytvořily obranu alianci AUKUS. Austrálie dostane v rámci této organizace nejméně 8 jaderných ponorek. Francie je rozhořčena rozhodnutím Austrálie získat ponorky v rámci této nové vzniklé aliance a zrušit kontrakty na jejich dodávky uzavřené s Francií. USA označili Rusko za největší vojenskou hrozbu pro NATO na příštích 10 let. Oznámila to stálá zástupkyně USA při NATO Gillian Smith. Emmanuel Macron informoval o zavraždění vůdce buňky Islámského státu v Africe Adnana Abu Válida a Sahrawiho. Společnost SpaceX vyslala do kosmu první turisty. Ve Voroněžské oblasti zaútočil pachatel na oddělení policie. Jeden policista utrpěl střepinové poranění holeně. Austrálie koupí útočné americké rakety pro přezbrojení svých torpédoborců a stíhaček. Úřady KLDR poodhalily podrobnosti z testů nových raket. Šlo o testy železničního raketového komplexu. V Záporoží chtějí přejmenovat Majakovského náměstí na počest známého gay pornoherce Billyho Hringtona. V této věci byla již podaná petice. Izrael pokryje hranici s pásmem Gazy pozemními bojovými roboty. Izraelská armáda tento týden představila bojového robota na dálkové řízení, který může hlídkovat v zónách bojů, sledovat narušitele hranice a střílet. Policie Kapitolu požádala o pomoc Národní gardu kvůli nadcházející demonstraci ve Washingtonu. Demonstrace byla svolána na podporu účastníků útoku na Kapitol. Expert, ředitel skupiny pro korporátní ratingy Vasily Tanurkov předpověděl zpomalení evropské ekonomiky v důsledku zvýšení cen plynu. Na bázi moderního tanku Armata může vzniknout ještě těžká samohybná houfnice. Biden na rozhovorech zapomněl jméno australského premiéra a označil ho za chlápka tamhle naproti. Myšlenku dodávek v uvozovkách železné kupole na Ukrajinu je v podstatě politické vydírání Ruska ze strany USA, prohlásil ředitel Ukrajinského institutu pro analýzu a politický management Ruslan Bortnik. Ruská poslankyně Jelena Paněna vyzvala k jasné odpovědi na vyhrožování aktivistům Krymského jara. Podobné kroky, tím je míněno zadržení Franchettiho v Praze, nemohou zůstat bez odpovědi. Vladimír Putin zůstane v dobrovolné izolaci po dobu několika dní. Evropský parlament potvrdil materiál o zpřísnění politiky vůči Rusku. Počet případů koronaviru ve světě dosáhl 227 milionů. Jedná se o všechny případy od vzniku epidemie. V současné chvíli je evidováno zhruba 18,6 milionů v uvozovkách živých případů. Polsko oznámilo vypovězení kontraktu s Gazpromem. Po roce 2022 objem nakupovaného plynu z Ruské federace v tuto chvíli činí až 10 miliard kubických metrů ročně. V nejvyšší radě Ukrajiny navrhli omezení volebních práv Ukrajinců s ruskými pasy. V Kyjevě obvinili OSN, že ignorovalo Krymskou platformu. OSN se z absolutně politických důvodů neúčastnil Krymské platformy. Je Polsko připraveno opustit EU a přijít o miliardy? Evropská unie se na výzvu Berlína rozhodla k vyčištění svých řad od amerických vlivových agentů. Evropský parlament vyzval k odporu proti Rusku a Číně. EU ve svazku s USA a dalšími partnery musí společně čelit úsilí Ruska a Číny oslabit demokracii ve světě, praví se v dokumentu Evropského parlamentu.
Zelenský zavolal ukrajinskému ministru zahraničí, který kritizoval OSN kvůli krymské platformě. Dmitrij Kuleba kvůli tomu musel přerušit tiskovou konferenci. Amerika a napoleonská past. Jakákoliv velká mocnost, která realizuje politiku expanze svého vlivu, se dříve nebo později může dostat do napoleonské pasti. V Machačkale bylo zhruba 20 školáků hospitalizováno s otravou poté, co žák 9. třídy rozptýlil ve škole plyn. 3 z nich jsou na jednotce intenzivní péče. Ve státní dumě vyjádřili překvapení nad prohlášením Apple o vnitřních pravidlech fungování App Store. Šéf komise státní dumy pro vyšetřování vměšování zahraničních států do vnitřních záležitostí Ruska Vasilij Piskaryov prohlásil, že tato pravidla jsou v rozporu s ruským zákonodárstvím. Byl překonán 50 let starý rekord počtu pilotovaných kosmických lodí na oběžné dráze. Nyní se tam nacházejí 4. Využili nás a odhodili. Šéfka Aliance lékařů Anastázia Vasiljeva obvinila Navalného FPK ze zrady. Na Ukrajině byli zadrženi představitelé běloruské opozice, SBU zadržela několik zástupců veřejné organizace Běloruský dům na Ukrajině. Nejnovější systém protivzdušné obrany Prometej S-500 začaly dodávat armádě. O dokončení státních testů informoval vicepremiér Jurij Bolisov. Zacharová, Moskva je znepokojena pronikáním ozbrojenců z Afghánistánu do států Střední Asie pod rouškou humanitárních hesel a výzev pomoci uprchlíkům. Twitter nezaplatil přes 45 milionů rublů pokuty uložené ruskými soudy. Soudním exekutorům byl zaslán materiál o vymáhání více než 45 milionů rublů od Twitteru za odmítnutí odstranit v Rusku zakázaný obsah. Gruzínský premiér Irakli Garibashvili prokázal Saakašvilimu užívání drog na základě rozboru výšky hlasu. Google a TikTok jsou jediné ze zahraničních společností, které dobrovolně platí pokuty uložené soudem v roce 2021 za porušení ruské legislativy. Britský podnik na výrobu hnojiv zastavil výrobu do odvolání kvůli příliš vysokým cenám plynu. Trump varoval před zánikem USA, který by mohl nastat za 3 roky. Světová banka informovala o tlaku na své spolupracovníky kvůli zlepšení obchodního ratingu Číny. Vyšetřování ukázalo, že vedení, včetně bývalého hlavního výkonného ředitele, tlačilo na své podřízené za účelem zvýšení podnikatelského ratingu Číny. Světová banka přestane vydávat zprávu Doing Business o stavu a podmínkách podnikání v různých zemích světa. Evropský parlament vyzval, aby se Evropa připravila na příliv migrantů z Afghánistánu. Bývalý americký velvyslanec v Kyjevě John Herbst si myslí, že Ukrajina se v příštích 10 letech nestane členem NATO. Ruská centrální banka informovala o rekordním objemu úvěru Rusů. Podíl úvěru dlužníků s vysokou dluhovou zátěží už dosáhl 30%. To vypovídá o rizicích, které je třeba naléhavě hasit. Zlověstná hrozba. V USA vyzvali, aby se s ruskou armádou nežertovalo. Ozbrojené síly Ruska představují díky modernizaci nové nebezpečí pro Washington a Severoatlantickou alianci. Američan v Kentucky zahájil palbu z okna hotelu na v uvozovkách vetřelce z kosmu na parkovišti. Policie u něj našla 2 pistole a poloautomatickou pušku. Na Kábul dopadlo několik raket, byly vypáleny směrem na elektrárnu v afgánském hlavním městě. Pavel Klimkin vyzval k využití toho, že je Ukrajina zajímavá pro Čínu. V oboustranných vztazích Ukrajiny a Číny se otevírá nové okno, jehož možnosti musí Ukrajina využít. Loděnice Jantar urychlí výrobu výsadkových lodí pro ruskou vojenskou námořní flotilu. K možnostem těchto plavidel patří uskutečnění výsadku za horizontem, aniž by se loď musela přiblížit ke břehu.
V USA za poslední 3 roky ženy prakticky dohnaly muže v nákupech zbraní. Od roku 2019 téměř polovinu zbraní v USA nakupují ženy. Ruské ministerstvo zahraničí hlavní část nákladů na obnovu Afghánistánu musí zaplatit USA. Spojené státy a jejich spojenci na sebe musí vzít hlavní část výdajů na poválečnou obnovu země, prohlásila Maria Zacharova. Gazprom potvrdil plán exportu plynu do Evropy na rok 2021 ve výši 183 miliard kubických metrů. Jedná se o nárůst o 6 miliard oproti roku 2020. V Afghánistánu vzkvétá černý trh s vízy. Víza do Pákistánu se prodávají za $350, do Tádžikistánu za $400, do Uzbekistánu za 1350 a do Turecka mohou stát až 5000. Ozonová díra nad jižním pólem již přesahuje svými rozměry Antarktidu. Ursula von der Leyen požaduje vytvoření Evropského obranného svazu. Evropská unie má v úmyslu vytvořit vlastní armádu, aby se nemusela spoléhat na USA v otázkách obrany. V ruském segmentu Mezinárodní kosmické stanice zahájili montáž nového záchodu, provádí kosmonaut Oleg Novický. Zahraniční tajné služby vyhlásily válku ministrovi Doněcké lidové republiky v Sevastopolu. Hackerská skupina Beregini získala také přístup k služební korespondenci pracovníků psychologických vojsk ukrajinských ozbrojených sil. Pohyb dopravních prostředků přes hranici Doněcké lidové republiky bude omezen. Informuje o tom celní služba ministerstva daní a poplatků Doněcké lidové republiky. Předseda státní dumy Vjačeslav Volodin tvrdě zkritizoval zprávu připravenou Evropským parlamentem, ve které se zmiňuje, že by nemusely být uznány volby v Ruské federaci. Moskva takové rezoluce trpět nebude. Vnímáme to jako pokus o vměšování do vnitřních záležitostí a jako tlak na naše občany. Cena plynu v Evropě se prudce snížila zhruba o 15%, nyní činí zhruba $735 za 1000 kubických metrů. USA vyzvali Kyjev, aby nespoléhal na pomoc USA v případě válce s Ruskem ani na členství v NATO. Francie neuzná parlamentní volby na Krymu. Nedávno bylo sděleno, že 3 občané Francie se zaregistrovali u volebního výboru Krymu jako pozorovatelé u voleb. Nejvyšší představitel Doněcké lidové republiky předal šéfovi nočních vlků Alexandru Zaldostanovovi pas občana republiky. Procenta z tržeb společnostem Google, Facebook a Twitter hrozí v Rusku obrovské pokuty. Pokuty z ročních příjmů se podle ruského práva pohybují od 5% do 20%. Skandál v Polsku. Hasič zmlátil 2 ukrajinské děti, protože odmítali vrátit jeho synovi koloběžku. Jedno dítě má zlomený nos. Pro turecká okupační vojska v Syrii útočí na syrské vojáky, vyplývá to z nové reportáže ze Sýrie. Volby do státní dumy jsou dalším krokem k integraci. Jsme občané Ruska a každý den nás přibývá. Leží nám na srdci osud naší velké vlasti a je pro nás důležité, jakou se vydá cestou. Doněcká lidová republika je opět masivně ostřelována. Armáda provádí odvetnou palbu na nepřátelské pozice. Mohutný výbuch v Karpatech. V Ivano-Frankovské oblasti zahynuli 2 turisté v důsledku výbuchu munice, pravděpodobně z první světové války. Ukrajina je něco jako fantom. Projekt nezávislé Ukrajiny byl představen světové veřejnosti teprve před o něco více než 100 lety. Do té doby nikde ani zmínka. Ukrajina nikde nefiguruje. Současná Ukrajina je tvořena historickými teritorii Maloruska, Novoruska, Podolí, Volině, Haliče a Podkarpatské Rusy. S takovou cenou plynu jsou teď na řadě Ukrajinci. Moldavané se masově vrhli na Německo, zatímco v Německu řeší, kam s blízkovýchodními uprchlíky valí se do země nebývalý proud Moldavanů. Vážení milí posluchači, to byla poslední zpráva dnešních bleskových zpráv a protože je pátek, jak jsem již říkala na úvodu, přejeme vám příjemné prožití zbytku týdne, mějte se fajn a brzy naslyšenou.